Co je? Co je? Nebyla. Papeťku, tebe seberem. Pobuřování veřejnosti. Jo to, tyjo, na větší čas. Já prostě kdo se teď hokejistický kalhoty, tyjo. Tam třeba pak... Ale vy to musíte být všichni stejný, Romane, dělej, kurva! To je debil. Dost. Čekáme na šamana. Tak už jsem tady. A doufám, že jste na mě moc dlouho nečekali. Ježíš, já jsem to pozral. Tady budeme všechny příznivce školy a posledního zvonění zvlášť. Chtěl bych upozornit, že poté bude následovat anketa. Dneska je poslední zvonění a nemám co k tomu říct. Mám pouze otevřený klobouk. Jo? A je zatím je prázdný. Padající listí, maturitu jistí. Já to mám věděl, tam si už na něj zmatený. To jak teď bude vycházet. Včera mě byl velmi svědčil, vůbec mě svědčil. Tak kdo šel se budu strašně pořádný, ale já ponechám tady pravdu, jo. Romane, máš tady ten lístek? Gáčo už jsem koupil kapsy. Tak za tohle není ani molekula. Já vám ještě přidám. No. Jde cukru. Když už nikdo jde. Jak to jsi vzal na hlavě, gobo? Tohle bude drahý. Popluv se. Mluvím se. Tak má krátký bezí, bezí. Tady se dáme papírový. Jedna, dvě. Jedna, dvě. Dobrý. Jedna. Šamane, prosím tě, do toho klobouku dávej prachy a ne, aby se vodil. Pozor, jo. Nechci nic říkat, jo, ale je to jasný, myslím, ne? Tohle dělá Kotrčková. Tohle dělá ta, jak nevím, jak se jmenuje, jo. Ale Víťo, to jsi neviděl, jo? Starý 20áky. Jo, PZčko. No ještě jo. Víťo,
To je věk, jak jsou tady ty platy, teda přesně. Já bych přidejte kancelář, to šupové, jo, to 50. Krejsko. No, tam to je horší. Tady to máme zadarmo. Skoro. Jestli nějaké to zase se nebudem 20 zpátky, ne? Do starých časů, co? Když se přemluvím, To stačí. Začni se ti nejvíc fajská. První jdu já. Jo, první den. Jo, Ivano, ty bys. No a já něco. Jde mu taky nějaký drobáky. No, taky jo. Neříkaj mu kuda? Je to žebrák. Co je dám do žebráku? Dobrý město. Dobrý město. Jak jste na tom, Vlíku? Pojď se, malý dovče. Neplatiči tohle, jo? Co? Neplatiči, jo? Neplatiči, no. My jsme věděli, že to je jako s ní špatný, ale že prostě nemá chleba, jo. To jsme nevěděli. Ona nejí, vyloženě ne. To je jako z plachovky. Helečce, nesmíte malovat a razítkovat. Jsem si připravila. Tak to ne, radši ne, ať je klid. Ještě si to nepomohla.
Prosím tě, netoč mě, víš, jak já to mám Teď už ráda. jsem namalovala. Profesore. Pane profesore, to má nás! To vám nedělej tam! Kusiče! Otevřete kuchyče. Co to je? Oni mi dávají peníze, já jdu do školy a Říkám, že nám se přidáte. tak se mně to líbí, přátelé. Dám moc B teda. Počkejte. Vy prý máte nejvíc z celé školy. Dostávám nejvíc vynadání, vždycky tady za tyhle ty. No tak přímě se dá. To není pravda. To právě, že jsme poplatí. Dám zase holky, kdybych tak vybral. Oni jsou stejní. Stejně na to na ně prásknu, oni jsou ty samý. Ale ona je holka, ne, ty budou pít výrobku, už se vodí pivo. Ježkovi, Cože? Jdeme na dvůr už. Pachrou pětku, ty vole. Ale vybral jsem knižek koše. Takže jako přijde někde až na druhou nebo třetí hodinu, jo. Slyšíš to? To tebe tak nechci. Romane! Romane! To Havíková to není, Nováková to není. Počkej, to dáme místo Novákov. Novákov jsme viděli co. Tak to dáme místo Novákov. Mrázka. Takhle si to natrénuju. Tak po Bčku! Já nevím, Bčku to máš. Potom už nejde. Pojďte se na tudy!
Bohužel pro nás tvrdáky se maturitních rodiček stává tvrdou realitou. Rozhodli jsme se, že vám ukážeme a i nám takovou zkoušku na nečisto. Pozvali jsme profesory a budeme se snažit je vyzkoušet v oborech, kterým rozumí. Budeme se snažit sledovat, jak my čtvrťáci, tak i vy, aby jsme od nich pochopili, jak správně prodat své vědomosti, po případě i různé figle. A budeme se také snažit společně zkusit nasát tu maturitní atmosféru. Proto začínáme s naší paní třídní, paní profesorkou Jiřinou Novotnou. Paní profesorka se nám svěřila, že ovládá biologii. Proto si teď bude tahat maturitní otázky a bude mít na potítku čas a potom na ně bude odpovídat. Tady to ukáž. Dobou. Zde vidíte, nevíme, my jaký je obsah, ani naše paní profesorka. Prosím. Nekouká. Číslo. To nechci. Nevidíš, že se nepřipravovala. Zase jedna. To se má zase tu stejnou. Vidíš, že máme otázku číslo 1. A otázka číslo 1 zní, aby naše paní profesorka vysvětlila princip a účel páření u mravenců, jelenů a potom u lidí. Má na to zhruba 5 minut, může se připravovat na potítku. Jak to, že nemáte omluvňák? Můžete tady mít ten papírek. To je zase koš. To je zase chybí koš. Mezi tím, co se bude? No, to mi ještě chybí. Kolik vás tady? Jste tady všichni? Zase to někdo špatně spočítal. No, dej mi zase ta novotnáka mi utekla. No to je hrozný. Ona mi zase utekla k doktorovi. No to je normální. Uvidíš, že co by zase hodně boli. Čekat jinýho. No jinak se tady teda všichni, jo? No ta novotná chybí. No jako obvykle, že? Novotná Hudek, no to jsou známé firmy. No tak se mě nevšimněte. Pokračujte, jak to by tady nikdo nevne, jak to by tady nikdo nevne. No takhle se. Jo, ještě vám dám zapsat. Odborník ve všech předmětech. Potom jeho pomocníci, zkoušející, Roman Hota. Potom jsme ještě pozvali známého hokejistu Katku Grossmanovou. Neodmítl pozvání ani vrchní velitel západního vojenského okruhu Iva Pecháčková. A pochopitelně nad tím vším bude dohlížet Lucie Danielová. Kdo má špatně hodinky? Dejte se.
Takže začínáme u mravenců. Tak nám vysvětlete, jak se páří mravenci. To nemá. Mravenci jsou bezpohlavní bytosti. Takže se nepáří. Líhnou se z vajíčka. A jak vznikají ty vajíčka? Zapisujte vše. Vajíčka klade samice. V životě to tak většinou bývá. Vajíčka klade samice. Další mravenci se o vajíčka starají. Nosí je na sluníčko. Ukládají je do země. Dlouho, až se z vajíčka vylíhne mravenec. Koho se vaří vajíčka na měkko? Mravenčí. Slepičí. 5 minut. Můžu pokračovat? Ano. Páření u jelen. Probíhá v lese. Jelen a jeho samice, když vyrostou, tak dostanou chutě. Začne se to projevovat v říjnu. Říjen! Můžeme pokračovat dále. Účel páření je ten, aby jeleni nevyhynuli. Myslím, že to by nám mohlo stačit k maturitní ústní Za několik zkoušce. měsíců se rodí malý jelen. Prosím porotu, aby se vyjádřila známkami, jak ohodnotí ten víkend. Ještě tam mám prosím u lidí. U lidí se nenazývá páření pářením, ale pohlavním stykem. Dochází k tomu mezi mužem a ženou. Otázka, jestli je to tak vždy. Pokud má dojít k rozmnožování, tak ano. Znáte Murphyho zákon, kdy je lehčí věci rozdělit, než spojit dohromady? Ano, někdy jsem ho slyšela. To myslím, že by nám mohlo stačit. Radši spojujete nebo rozdělujete? Radši spojuji. Tak to v naší porotě bude stačit. My zatím zhodnotíme váš výkon a na konci vám sdělíme známku. Jelikož naše paní profesorka se rozhodla, že bude maturovat ještě z jednoho předmětu,
dobrovolně. Dlouho se rozhodovala mezi výtvarnou výchovou a tělesnou výchovou. Potom uvážila, že bude maturovat z toho předmětu, který dělá větší problémy. Výtvarná výchova. Porota se usnesla, že jí zadá úkol, aby nakreslila táborskou radnici. Může jí na potítko a má na to 4 hodiny. Do konce. Paní profesorka se rozhodla, že si vybere chemii. Prosím, tady jsou maturitní otázky. Dvě. Dvojka. Tady máme vzorek 5 látek. Vidíte, jaké rozdíly? A má poznat, o jaké látky jde. A ještě, jaké má zkušenosti s jednotlivou látkou. Nedoporučuje. Komise nedoporučuje. Takže odčekat to můžu, jo? A ochutnat taky. To by mohl být ingoust, ne? Prosím porota, aby hodnotila. To můžete ochutnat. Tohle můžeme ochutnat. To ale nějak se do toho nechce, vypadá to. Jdete si sednout radši. Abych to došel. Ten job, chci tam něco končit. No, tak to vypadá, no říkám ingoust, ne? Bulgátor, nenapovídá. Karnová. To je skalice, ne? No, hodně vidíme. Ježišmarja, Přineste rosítka. Co? Tak to není medovina, jo? Tak to bude nějaký terosto skalice, nebude? Teďko než... Je to vaše konečná odpověď? Konečná. Porota nemá zatím slov. To taky není medovina. Ne? No, jako žízek. No to je na mytí oken, není? Znáte přesný technologický název? Přesný technologický název? Zkoumejte ten Iron. No, nevím. Nevím. Iron. Iron. Romane. To není věc, vy jste říkali, vy jste se dohodli, že tam něco bude. Dopijte to kiraso. Kiraso. Konec. Nějaký bols, ne? Myslím, že toto by porotě stačilo. Jsme už unavení. Chcete se taky napít, že jo? Chcete Děkujeme doplovat? paní profesorce Wolfové. Nyní bych pozval naši známou paní profesorku českého jazyka Marii Tričkovou. Zde jsou maturitní otázky z českého jazyka. Třetí paní profesorka. To jsem zvědav, co se vytáhne. A ty říká, že 13 nechce. Úvaha.
Pozvání na kafe nebo na prohlídku nové sbírky známek. Je to úvaha. Pozvání na kafe. Prohlídka nových známek. A v poslech hudby. Jsou to synonyma. Prosím, paní profesorka, aby se šla připravit na potítko. Paní profesorko? Jste připravená? Počkáme. Jo? Můžu to číst, prosím No, já si vyvolám ještě jedno. Nyní bych chtěl ještě na potítko pozvat paní profesorku Líkařovou, která bude maturovat z matematiky. Maturitní otázky. Ne, 3. Dvě. Dvojka. To máte jenom dvojku, viď? Ne, má tam trojka. Otázky zní za A. Jaké je znění Kozinovy věty? A potom ještě negace výroků. Které nám potom přečte, jak znegovala. Tušku. Prosím, a paní profesorka Trčková maturuje. Úvaha na téma pozvání na kafe nebo na prohlídku nové sbírky známek nebo poslech hudby. Jsou to synonyma. Úvaha, osnova, úvod, výchovný cíl, závěr. Jakékoliv pozvání má vždy skrytý podtext, protože ani kuře zadarmo nehrabe, třeba uvážit skrytý důvod pozvání. Učiním-li takové pozvání já, samozřejmě muži, musím zaspytovat svoje svědomí, je-li to skutečně nezávazné pozvání, anebo ve vhodnou chvíli jemně přiřadím nenápadnou žádost o spravení střechy, pokácení vyvezení žumpy a podobné drobnosti. Jsem-li já pozvána tímto způsobem, v tu chvíli se ve mne ozvou poplašné signály, které mi byly zakořeněny dobrou výchovou. Vždy jako základní rada mého výchovného působení mi bylo dáváno. Holka, dej si pozor, jak tě někdo někam zve, a je to úplně jedno, jestli na kafe, známky, hudbu nebo na motýly, nachytáš se a on potom hup na tebe. Čas běží, smysl pozvání je stále stejný, přesto ale ze všech zkušeností. Jedna rada, hlavně dívka, jak se uchránit. Neodmítejte pozvání, ale v rozhodující chvíli buďte rychlejší. Hup na něho a hamba na jeho rodinu. Nerozuměli některým slovům, jestli byste nám mohla vysvětlit hub. Když já si myslím, že už tady měla paní kolegyně Novotná z otázky biologické. To si trošku nerozumíme. No, já jsem chtěla jemně naznačit, že
Ač paní kolegyně říkala, že jelení zvěř má ty chutě, tak i člověk mívá chutě. Zastírá To známe všichni. Tomu pevně mám chutě. Ano, známe nás výsledky. Děkujeme paní profesorce. Teď bych pozval na fotítko paní profesorku Daňkovou. Její obor dějepis. Splnila všechny předpoklady, abych teda mohla jít na Ano, ano. Samozřejmě pozvu k maturitě, Docházka vám To můžeme potvrdit. Světka. Světka. Moment. Je to dívčí válka, důvody, průběh a důsledky. Prosím žákyně Pekařovou, aby předvedla svůj výkon. Prosím, máte slovo. První otázka. Kozinova věta. Upozorňuji, že je tady stěnou komisi, že zde je napsáno z. Kozinova věta zní lomikare, hinca hukáže, do roka a do dne vyzývám tě na boží soud. My vám taky ukážeme. Všechno? To je na září tohleto. Vážně, jo? No, Slyšíte, porota se rozhodla. Zkusíme ještě druhou otázku. Zkusíme druhou otázku ještě. Třeba bude lepší. Porota není spokojená. Negace výroku otoč. Výrok. Žádná práce není tak snadná, aby se nedala zbodat. Negace. Napravit jde všechno, když se chce. Blbý, no. Já nevím, no. Udělejte mi, paní sekretářko, kafe. To se nedá vydržet. Já budu září. Ještě mám 3. No. Výrok druhý. Nikdy nebýt první, nikdy nebýt poslední. Negace. Zlatá střední cesta. Že jak se zdá, padající listí maturitu jistí. Třetí. Tak snad. Nikdy se na nic dobrovolně přihlásit. Tak. Nikdy se na nic dobrovolně přihlásit. Máte dyslexii? Negace. Kdo se tlačí dopředu, dostane přes prsty. Komise. A je vidět, že i ta nejjednodušší myšlenka jde vyjádřit složitě. Takže já nevím. Ještě jedna šance, prý. 5-6, no, za chvíli víme. Nikdo nikdy nesmí být na svém místě. Negace. Nejlepší je organizovaný bordel. Jediné řešení je v tom, že budu muset zaplatit tady ostatní i vy za vaši maturitní zkoušku. Jinak se sejdeme až září. No mě je špatně teda. Tohle nám tady nehrajte.
tohle nejsme zvyklí. První případ, kdy zkoušející dostává 5. Prolítne, nikdo s ní nemá. Nemá u sebe peníze. Nebojí udělat víš. 10. Zaplaťte 10. Já si pamatuju, kdo dal. Tady je to už nebylo. Buďte trochu kolegiální. Jak to uděláme? Co? Však my se domů. Pani profesorko, myslete na mě, že tam květnu. Jaké jsou výsledky? Výsledky jsou velice nízké. To nestačí ani na rohlík. Prej to nestačí. Na rohlík ani. Komisi to stačí. Jak už mám rohlíka půl. Komisi to stačí? No, Komise. tam aspoň na to pivo. Najedeme ho. Dejme tomu. Tak za 4 ne. Za 4 snad. Tak vzhledem k tomu, že jste přispěli, dáváme naší paní profesorce Ještě jeden 4 pěknou 4. Dobře teď. Takže pozor. Máme tady paní profesorku Novotnou. Nováková. Na plac paní profesorku Novákovou. Její profesionální předmět je občanská nauka. Pět. Neznámka. Otázka. Jo. Otázka číslo 5 zní: váš názor na emancipaci žen. No, prosím na potítko. A žádám paní profesorku Daňkovou. Prosím, poroto. Začněte. Začnu tedy od Adama. Počkejte, já zbudím červáka. Tak začalo to v ráji. Začalo to v ráji. Jakém? Novém. Tak, setkala se Eva s Adamem. No a pak přišli děvčata, chlapci. A z děvčat se staly ženy, z chlapců muži. Co to žebro a nějaký? Dobrý. No a tak, jak to hezky začalo, mezi Adamem a Evou, tak to špatně skončilo. No. Ty děti tam už tam byly. No, tak feministické hnutí se začalo rozvíjet a bujet, až to dospělo k dívčí válce. Tak to byly důvody, průběh, to je jako u každé války, a
důsledky. Důsledky, ty jsou do dneška vlastně vidět, ty důsledky. No a... Jdete k věci, to je vidět. Prostě děvčatům se to nepovedlo. A tak podle mého mínění, no, jako neustále tedy feministické hnutí se dál snaží, ale oni ty muži taky jsou k něčemu dobrý. Přesně to je to, že muži jsou k něčemu dobří. Například. Například, že jo, přestěhovat skříň nebo... Takhle, stačí. Ale jinak si myslím, ta dívčí válka to už je tak něco starého a nezajímavého. Já myslím, že daleko lepší, perspektivnější jsou takové integrály, integrální počet, podívejte se. Dobrý, Integrální přilba. No tak na ty bych mohla hned ukázat parabolický tvar. Parabolický, to by se dalo zintegrovat, rozumíte? Všechno se dá zintegrovat. To je parabolický tvar, a jestli pak víte, parabolický tvar to je právě aerodynamický tvar, nejmenší odpor klade při jízdě na motorce. Se nám ten dějepisák nepoved, ne? Já myslím, stačí to? Co porota, stačí? Já myslím, že jo. Porota je spokojená? No. Děkuji. No. Buďte trochu benevolentní. No, dobře. Dále bych chtěl pozvat vyzkoušet našeho fyzika, paní profesorku Němečkovou. Maturita, otázky, prosím. Je to fyzika. Prosím. Co se dělá za otázku? Občanská. Občanka. Říkáte základy společenských věd. Tady je napsáno občanka. To je jaký zprosták zase. Natáčka. Napsal občanka. Se neumí psát. To vyřídíme potom, to vyřídíme. Necháme to odmaturovat. Váš názor na emancipaci žen. Když bychom pojali toto téma z historického hlediska, tak emancipace žen se projevila už právě v před chvilkou citované dívčí válce. Snaha o emancipaci se ale nepovedla. I později v průběhu dějin se občas objevaly snahy některých žen dostat se do čela různých hnutí, do čela státních útvarů podobně. Vzpomněla jsem si taky na upálenou později Johánku z Arku. Budíš že lehká. Pozdější císařovnu Marii Terezii. Když bych se přinesla do dnešního dne, snaha o emancipaci trvá i dnes. Shrnula bych to jedinou větou. Zřejmě ve školství emancipace proběhla. Ovšem postrádám emancipaci ještě v domácnosti.
Zajímavá myšlenka. Manžel dělá problémy, nebo? No, to je všechno, co jsem chtěla protestovat. Všechno? No dobře, Budíš. budíš. Kolik? 4? A ještě si to rozmyslíme. Kolik řekla Slav? 2000. Já jsem je nepočítal. Děkuji paní profesorce Válkové. Co tam máme ještě? Jo. Ne, všechno. Přesykám. Tak já musím říct předem, že jsem zřejmě na tohle téma chyběla, že jsem asi nebyla ve škole, protože pružení. To říká každý. Pružili jsme všichni. Takže já jsem ještě neprožila. Napřed se pokusím vysvětlit, co to je za pojem, co to vlastně znamená. A protože teda ta koncovka mi připomíná jiný pojmy, tak jsem to chtěla srovnat s něčím. Pružení jako buzení, nebo jako rašení, nebo jako zkoušení. Z čeho to vychází? Je to maturita, no tak já. Porota nemůže při maturitě pomoct? No, porota Když žák těžko, neví, co to je no. za A to mu pojem. taky nechápe. Takže v podstatě jedno, o čem budu mluvit, jo? No, tak, My to pak zhodnotíme. tak to asi bude mít něco společného s pružností, ne? No Teď asi pružení. jo, když je to pružnost. Dejme tomu. Pružení, tak kde může být pružení? V nějakých předmětech, v hlavě, nebo... Už moc dlouho mluvím. Hodinky, pružení. Jo, hodinky, pruženka. To je ono. Hodinky, pruženka. Teď to nejvíc pruží. Nebo jak to vyzkoušet, to pružení. Když vezmeme dva předměty, nebo předmět, někam ho položíme, budeme na něj skákat, tak ten předmět pruží. Co? Cože? To je špatně rozumět. Je špatně, ne rozumět. To mi tady napovídá, tak já jenom říkám, Co to je, taková vyžuje, nebo co, tohleto? co jsem pochopila. Aha. Má se pobrat. No, to je tak asi všechno, co o pružení vím. Prosím porotu. Konkrétní příklad pružení. Konkrétní případ pružení. No, tak když je třeba někdo vyvolaný, teď se přemýšlí, A furt nic. natahuje, pořád nic, až to pružení praskne. Vyvrcholí. Třeba bys vám pomohli jedním citátem. Všechno lze uvést do chodu, když si s tím hrajete dost dlouho. Hodinek. Pružení hodinek, no a to už jsem říkala. Já už toho mám dost. Já Jděte si taky. sednout. Porota o tom má dost. Děkuji paní profesorce Němečkové. To tady je Nyní prosím naši premiantku, paní profesorku Jiřinu Novotnou. Měla za úkol nakreslit táborskou radnici. Prosím naši asistentku, aby nám ukázala dílo.
nám podstrčit lepší dílo. Jak je hodina ty radnici vůbec? Nejsou hodiny. Tam nejsou hodiny? Je tam 6:45. Modře. A tady jsou 4, no. Hodnocení. Tak nebo co? Porota se musí sousadit. Porota se musí poradit. Porota dospěla k závěru. Porota dospěla k závěru, že všichni zde zúčastnění odmaturovali. Pouze naše paní profesorka třídní odmaturovala na výbornou. Jsem rád, že naše paní profesorka odmaturovala na výbornou nejen na této maturitě, ale za celé 4 roky. Tím bych jí chtěl poděkovat. Potom bych chtěl... Prosím. Paní profesorce Líkařové. Paní profesorce Daňkové. Paní profesorce Trčkové. Paní profesorce Němečkové. Paní profesorce Wolfové. Paní profesorce Novátové. A tím bych chtěl poděkovat všem profesorům, kteří se s náma lopotili za celé 4 roky. Chtěl bych poděkovat i vám, kteří jste se zde zúčastnili. Doufám, že jste načerpali určité zkušenosti, jak jít správně na maturitu. A tím se s váma 4. A loučí. Děkujeme! Zde ještě předávám maturitní vysvědčení naší paní profesorce. Třídní. Děkujeme. Nechcete, že chcete maturovat ještě jednou, nebo Česká.
Biologie výtvarná výchova výborně výborně. No. On se tam To si nechneme třídě. No to jsou ty hodiny, já jsem měla kreslit. Propisku. Máte někdo propisku? Jo, my jsme tam prostě listě. Já nevím, já jsem viděl a pak jsem... Líbí? Tak já se asi ty naše hrkaví už teda dám pryč. To se každý vždycky lekne, co máme za hrkavý hodiny doma. No, tak oni budou vysoko. Nad hlavu. Co na tomu výborně vysoko? Jako vítězství, ne? Takhle. Kikro to jde. Máma jste to vyhrála, tak... Já vás tak... Dobrý. Vy jste utráceli. Měli jste až po maturitě, co když neodmaturujete všichni? Prosím? Byl jsi na dvoře? Byl. Dobrý den. Ano, výborně. Vašek exceloval. Prosím? Vašek exceloval. No, to je... On to umí. No, bylo to sranda. A teď nastává doba otázek. Naše agentura Země, kde včera znamená i zítra, se zeptala pár učitelů na Lukáše Čermáka. První otázka směřuje k naší paní profesorce třídní Jiřině Novotné. Otázka zní, charakterizujte našeho Lukáše Čermáka 5 slovy. A to je jasný. Počím. Vzorný, pilný, chytrý, fajn kluk. Děkujeme. Ještě se vás zeptáme, co byste přála všem studentům do šťastného splnění maturitní zkoušky. A do života. Hodně štěstí, úspěchu, hodně zdraví, spokojenost, dobrou hlavu. S váma jdeme pro celou třídu rozloučit. Se všechno vám děkujeme. Ty se mi líbíš, holčičko. Stačí, ne, no, potřebuju. Už jsem byl.
Moji prarodiče sledují postup posledního zvonění. Nevím. Chlapečku. Že si budeme vážit svého nového postavení, že budeme pokračovat ve vašich slavných tradicích, a budeme ctít vaši památku, jakož i zásluhy, jaké jste vykonali. A teď to začíná.